Mikrofonu Láďa Trčka. Láďo, předem gratuluju, máte druhý bod ve čtvrtfinále. Díky. Na startíček jedete vlastně s velkou výhodou. Stačí vám už jenom jedno vítězství. Tak určitě výhoda to je, ale ty oba zápasy tady u nás ukázaly, že to určitě nebude lehký. To znamená, že je to pořád otevřený a uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Ale rádi bychom tam jeli jenom v sobotu, ale říkám, nečeká nás určitě nic lehkýho. Kdyby si měl porovnat včerejší utkání a dnešní utkání, tak v čem vidíš ten největší rozdíl? Protože třeba v sobotu jste nastoupili ospale, dneska naopak ta první třetina byla hodně aktivní. Dneska od nás samozřejmě super první třetina, to znamená, že ten nástup do zápasu jsme měli mnohem lepší než včera a vypadalo to, že ten zápas klidu ovládneme, mohli jsme tam střelit i víc gólů, vedli jsme jenom 2-0. Bohužel po pochvale přišel nepochopitelný výpadek na začátku druhé třetiny a startíček se vrátil do zápasu. A pak už se to tahalo až do konce, takže zase vyhrocený, ale lepší hrát takovýhle zápas, než nějaký rozhodnutý zápas, který by byl v půlce hotový. V základní části se vám docela dařily oslabení, měli jste něco přes 70% úspěšnost v tomhle čtvrtfinále, ale vypadá, že oslabení jsou vaše největší slabina zatím. Dostali jsme dost gólů, tak budeme na tom muset zapracovat a určitě to zlepšíme. Díky. Díky. U mikrofonu Radek Užel, nejlepší hráč utkání, vyhráli jste 7-5, máte druhý bod ve čtvrtfinále, půjdete do startu do Prahy s mečbolem, tak jak se na to připravíte a jak hodnotíš dnešní zápas? Dnešní zápas, jako asi to vezmu po třetinách, první třetinu jsme odehráli kvalitně, vedli jsme 2-0, pak jsme dostali od trenéra pochvalu, což se asi nemělo stát, protože do druhé třetiny jsme byli jak zmrzlí rampouchy, stáli jsme tam prostě úplně šíleně, dostali jsme 2 rychlý góly, bylo to tak jako 2-2 úplně zbytečně, naštěstí nás to nesložilo, zase jsme odskočili. Závěr jsme si asi jako pohlídali, no, dá se to tak říct. A co se týče té druhé otázky, tak jo, do Prahy se bude určitě líp, když to je 2-0, než kdyby to bylo 1-1. Určitě máme výhodu v tomhle. Poslední dvě utkání ukázaly, že vám oslabení vůbec nejdou. Co bude tam se zlepšit, na co si budete muset pozor? No, tak potřebujeme Pešiho. Ne, tak jako stáli jsme blbě, to jsme si pak s klukama vždycky řekli, stejně se nám to dneska nepovedlo, je na čem pracovat. Dobře, děkuji. Taky děkuji. U mikrofonu Adam Havránek. Adame, prohráli jste i druhé utkání ve čtvrtfinále, nicméně stejně to dneska bylo velmi vyrovnané, tak jak hodnotíte dnešní zápas? Těžko, jsem trošku zklamaný, věřil jsem, že můžeme uspět tenhle víkend a aspoň jeden bod udělat. Nicméně dneska se nám oproti včerejšku nepovedla první třetina, myslím si, že jsme byli všude pozdě, prohrávali jsme hodně osobních soubojů, nebyli jsme moc na balonku a i z toho pramenilo to skóre, který se asi ve finále ukázal jako rozhodující, protože jsme prohráli o 2 góly. Nicméně kluky musím znova pochválit, myslím si, že druhá a třetí třetina byla vyrovnaná, místy jsme určitě byli lepší, měli jsme tlak a je jenom škoda, že jsme prostě nesplnili úplně všechny cíle k utkání, které jsme si dali a proto jsme prohráli, protože kdyby jsme ty 2-3 navíc splnili, které jsme měli, tak bychom to zvládli. V tomhle čtvrtfinále se vám daří v přesilovkách, tak jak hodnotíte ten aspekt? Jo, tak samozřejmě nám se v sezóně přesilovky vůbec nedařily. Přípravu na playoff jsme se jim trošku věnovali, takže jsem rád, že to pomohlo a že klukům to pomáhá, že dáváme z nich góly, protože samozřejmě je to výhra, která se kdy má využívat a když se využije, tak je to super. Děkuju. Díky. U mikrofonu Martin Feník. Martine, jak hodnotíš dnešní zápas? Prohráli jste zase velmi těsně, velmi vyrovnané utkání. No, bohužel nevyšla nám první třetina, nebyli jsme v zápase jako v hlavách. Ústí bylo mnohem lepší první třetinu, druhá třetina už od nás byla lepší, to skončilo plně 2-2. Třetí třetinu zase Ústí zaplo, my jsme udělali nějaké chyby, které jsme si řekli, ať neděláme a bohužel jsme prohráli. V tomhle čtvrtfinále se vám daří v přesilovkách, tak trénujete něco speciálního, koukali jste na Ústí, jak hrají oslabení? Ani ne, spíš bych řekl, že to štěstí. Dobře, děkuju. Nejdač.